Ich. Ja. Ja. Du. Er. On. On. Sie. Ona. Ona. Es. Ono. Ono. Wir. Me. Me. Ihr. We. We. Sie. Oni. Oni. Was? Co? Co? Wer? Kdo? Kdo? Wo? Kde? Kde? Warum? Proč? Proč? Wie? Jak? Jak? Welches? Který? Který? Wann? Kdy? Kdy? Dann. Pak. Pak. Wenn. Pokud. Pokud. Wirklich. Opravdu. Opravdu. Aber. Ale. Ale. Weil. Protože. Protože. Nicht. Ne. Ne. Dieses. Tento. Tento. Ich brauche das. Potřebuju tohle. Potřebuju tohle. Wie viel kostet das? Kolik to stojí? Kolik to stojí? Das. Že. Že. Ale. Všechno. Všechno. Oder. Nebo. Nebo. Und. A. A. Wissen. Vědět. Vědět. Ich weiß. Vím. Vím. Ich weiß nicht. Nevím. Nevím. Denken. Myslet. Myslet. Kommen. Přijít. Přijít. Legen. Dát. Dát. Nehmen. Vzít. Vzít.
Finden. Najít. Najít. Zuhören. Poslouchat. Poslouchat. Arbeiten. Pracovat. Pracovat. Sprechen. Mluvit. Mluvit. Geben. Dát. Dát. Mögen. Mít rád. Mít rád. Helfen. Pomáhat. Pomáhat. Lieben. Milovat. Milovat. Telefonieren. Volat. Volat. Warten. Čekat. Čekat. Ich mag dich. Mám tě rád. Mám tě rád. Ich mag das nicht. Tohle se mi nelíbí. Tohle se mi nelíbí. Liebst du mich? Miluješ mě? Miluješ mě? Ich liebe dich. Miluji tě. Miluji tě. Nul. Nula. Nula. Eins. Jedna. Jedna. Zwei. Dva. Dva. Drei. Tři. Tři. Vier. Čtyři. Čtyři. Fünf. Pět. Pět. Sechs. Šest. Šest. Sieben. Sedm. Sedm. Acht. Osm. Osm. Neun. Devět. Devět. Zehn. Deset. Deset. Elf. Jedenáct. Jedenáct. Zwölf. Dvanáct. Dvanáct. Dreizehn. Třináct. Třináct. Vierzehn. Čtrnáct. Čtrnáct. Fünfzehn. Patnáct. Patnáct. Sechzehn. Šestnáct. Šestnáct. Siebzehn. Sedmnáct. Sedmnáct. Achtzehn. Osmnáct. Osmnáct.
19. 19. 19. 20. 20. 20. Neu. Nový. Nový. Alt. Starý. Starý. Wenige. Málo. Málo. Viele. Mnoho. Mnoho. Wie viel? Kolik? Kolik? Wie viele? Kolik? Kolik? Falsch. Nesprávný. Nesprávný. Richtig. Správný. Správný. Schlecht. Špatný. Špatný. Gut. Dobrý. Dobrý. Glücklich. Šťastný. Šťastný. Kurz. Krátký. Krátký. Lang. Dlouhý. Dlouhý. Klein. Malý. Malý. Groß. Velký. Velký. Dort. Tam. Tam. Hier. Tady. Tady. Rechts. Vpravo. Vpravo. Links. Vlevo. Vlevo. Schön. Krásný. Krásný. Jung. Mladý. Mladý. Alt. Starý. Starý. Hallo. Ahoj. Ahoj. Bis später. Uvidíme se později. Uvidíme se později. OK. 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 Pass auf. Opatruj se. Opatruj se. Mach dir keine Sorgen. Neboj se. Neboj se. Natürlich. Samozřejmě. Samozřejmě. Guten Tag. Dobrý den. Dobrý den. Hallo. Nazdar. Nazdar.